Dnes je mým hostem pan Jan Matulka, předseda okresního mysliveckého spolku Písek. Pane Matulko, dobrý den. Dobrý den. Mám na vás svoji první otázku. Jak vám dupou králíci? No tak děkuji za optání, zaplať pámu, dobře. Tak to jsem moc ráda. Mohl byste prosím na úvod našim posluchačům okresní myslivecký spolek Písek v krátkosti představit? Tak okresní myslivecký spolek Písek je organizační jednotkou Českomoravské myslivecké jednoty a je zájmovým občanským sdružením s právní subjektivitou. Naším posláním je sdružování myslivců a přátel přírody. Okresní myslivecký spolek Písek má v současné době 1100 členů, obhospodařuje 71 honiteb, z toho 10 honiteb vlastních a 61 společenstevních a celková výměra honební plochy je necelých 100 000 hektarů. Jedinou součástí je pořádání kynologických, střeleckých a kulturních akcí. Z těch kynologických bych řekl v kostce pořádání veškerých zkoušek loveckých psů, jak malých, tak i velkých plemen. Jejíž vyvrcholením je memoriál Luďka Hejného o pohár premonstrátského kláštera, kde jsou udávány tituly CAC a CACT. V loňském roce proběhla na našem okrese také mistrovství Šumavy, 50. ročník, což je meziokresní soutěž ohařů Jihočeského kraje a okresu Peřimov, proběhla pod záštitou místopředsedy vlády pana Karla Schwanzenberka v honitbě Orlík nad Vltavou. V rámci střelectví pořádáme na střelnici Lesu města Písku každoročně okresní přebory ve střelbě na loveckém kole, tak kulovém trojboji. Pořádáme celorepublikové přebory a pořádáme v měsíci říjnu na střelnici v Milevsku kulový čtyřboj, který je o pohár starosty města Milevsko. Tradicí se jí stávají kulturní společenské akce, pořádané na okresním mysliveckým spolkem, jako jsou podzimní myslivecké slavnosti v Milevsku, spojené s troubenou svatohubertskou mší, premonstrátském klášteře a znovu obnovený tradiční okresní myslivecký ples, který pořádáme v měsíci lednu. Velkou pozornost věnujeme také práci s mládeží. Myslivecké kroužky máme v Písku, Miroticích, Oseku a v Chyškách a každoročně pořádáme pro děti základních škol soutěž o zlatou srdčí trofej. Je to soutěž přírodovědných znalostí a soutěží se ve dvou skupinách. Žáci od 1. do 5. třídy, žáci od 6. do 9. třídy a na letošní zlatou srdčí trofej máme přihlášeno již 50 žáků, což si myslím, že v současné době je velký úspěch. A teď o víkendu, vlastně v sobotu, budete pořádat jednu takovou zajímavou akci v Milevsku. Tak můžete nám říci, kdy přesně a kde a co je to tedy za akci? Ano, v sobotu 12. května pořádáme v prostorách premonstrátského kláštera v Milevsku zahájení výstavy loveckých trofejí. Součástí této akce bude zároveň předání daru od okresního mysliveckého spolku Písek a řádu svatého Huberta. Bude to dar pánů z premonstrátského kláštera za jejich spolupráci a ochotu. Tímto darem bude obraz svatého Huberta, vyhotovený malířem Františkem Maximiliánem Hofmanem, který bude v odpoledních hodinách také při svatohuberské mši vysvěcen. Program bude začínat v 15 hodin slavnostní zahájení výstavy trofejí, kdy zahájí naši trubači, potom budou uvítací proslovy, přivítáme vzácné hosty a bude následovat prohlídka výstavy. Od 16.30 bude v premonstrátském klášteře koncert duchovní hudby na dechové nástroje, na který v 17 hodin bude následovat potom to vysvěcení toho obrazu. Součástí vysvěcení obrazu bude svatohubertská trůmená mše a celý den by měl zakončit vlastně někdy kolem 19. hodiny. Rádio Orlík. Orlík. Jak vám dupou králíci? A prozraďte nám, odkud budou ty lovecké trofeje a co všechno tam vlastně bude k vidění? Tak já bych teda využil této příležitosti a dovolil bych si pozvat posluchače rádia na letošní chovatelskou přehlídku trofejí, která je konaná za účelem prezentace ulovené trofejové zvěře v mysliveckém roce 2011 a 2012 ve správním obvodě Městského úřadu Milevsko. Tuto přehlídku připravili pracovníci odboru životního prostředí v Milevsku ve spolupráci s Českomoravskou mysliveckou jednotou a premonstrátským klášterem v Milevsku. Již 46 let organizuje Český myslivecký svaz, potažmo Českomoravská myslivecká jednota a orgány státní správy chovatelské přehlídky trofejí, které jsou nedílnou součástí výkonu práva myslivosti. Jedním z důvodů je hodnocení trofejí je kontrola správnosti odlovu zvěře, dalším důvodem je zhodnocení výsledků chovatelské snahy myslivců a vyhodnocení honiteb a jejich uživnosti.
Protože víte, lov trofejové zvěře je odměnou myslivců za jejich celoroční práci, ale i přesto mají myslivci povinnost lovit zvěř takovou, aby byla zachovaná její kvalita a rovnováha v přírodě. Jako součástí výstavy vydávají každoročně pracovníci státní správy informační bulletin pro myslivce a přátele přírody. Je to taková brožurka, kde si můžou všichni přečíst, kolik zvěře, jaký druhy zvěře, v jakém počtu a v jakých budových hodnotách byly uloveny na právě úvodě Milesku. A mohl byste nám prosím ještě na závěr prozradit, co je to vlastně řád svatého Huberta? Řád svatého Huberta navazuje na více jak 300letou tradici, kdy v roce 1695 byl založen hrabětem Františkem Antonínem Šporkem, který se stal také prvním velmistrem řádu. Řád byl zřízen za tím účelem, aby ti, kteří budou do řádu přijati, byli odvráceni od různých marnivých a záludných skutků a odávali se raději nevinné a ušlechtilé myslivosti. V čele řádu stojí velmistr řádu a poradním sborem je rada mistrů. Členové řádu mohou být potom velmistrem pasování na rytíře. Řád vyvíjí svou oblastní činnost pod hlavičkou prefektur, kterých je 12. Naší jeho českou prefekturu řídí pan František Maximilian Hofmann. Řád se v souladu se svými posláním věnuje v řadě činností, mezi kterými je vzdělávání, vydávání Hubertových listů, pořádání slavností na Kuksu, jsou to každoroční slavnosti největší myslivecké slavnosti vlastně v České republice, pořádání svatohuberské troubené mše v chrámu svatého Víta v Praze, která se koná vždy v říjnu, a potom mezinárodní spolupráce, protože řád svatého Huberta se ve své novodobé podobě začlenil do velké rodiny řádů se stejným posláním i v zahraničí. Pane Matulko, já vám tady moc děkuji za krásný rozhovor a ještě jednou tady můžeme všechny posluchače pozvat v sobotu 12. května od 15 hodin do premonstrátského kláštera. Řekla jsem to správně? Ano, řekla, děkuji a budeme se těšit. Mým hostem byl dnes pan Jan Matulka, předseda okresního mysliveckého spolku Písek.